Druhé kolo prezidentských voleb přitáhlo v Karlovarském kraji větší počet voličů. Ačkoliv mezi prvním a druhým kolem v seznamu ubylo 28 voličů absolutně, bylo vydáno o 11 940 obálek více. Volební účast se tím zvýšila z 52,11% na 57,18%. Přesto zůstala nejnižší v republice. Voliči v kraji většinově zvolili dosavadního prezidenta Miloše Zemana. Oproti prvnímu kolu získal o 23 889 více hlasů. Volilo jej 77 451 voličů, což je 57,61%. Druhý kandidát Jiří Drahoš si polepšil o 26 814 hlasů a získal celkem 56 968 voličských preferencí.